Myslím, že bych teď se měl držet chvíli dál od vás, od Haníšky. Nerad bych, abyste skončila jako Dezemo. Ale to by byla strašná škoda, kdybyste to mělo mezi námi zkazit. Pro Haníčku. Mě by to bylo taky líto. Pozor, zde. A, hotelo. Tak klid, jsme nic neprovedli, nic nebylo. Ahoj. No jo, růzace, no. To nic, já jsem na odchodu, tak pojďte dál. No, to je nejlepší, co můžete udělat. A co by to dělat? Cítíš se dobře? Já? Skvěle. Já jsem jen přišel říct vaší paní, že z časových důvodů už musím skončit s tou němčinou. No, tak to je nejlepší, co můžete udělat. Tak. Jo, a kdybyste měl zájem, tak... Mám jednu němčinářku. Je to stará pana. Co jste to řešilo? Musela bejte. Vypadněte. Tak na své, no. Já to slabě teď mě poslouchej. Já jsem ti dala celý život věrná. Já toho nelituju. Já vím, že ty mě taky. Ale tohle to už přesahuje všechny meze. Ještě jednou mi uděláš žárlivou scénu a zahnu tě s prvním chlapem, který tady vezme za kliku. Co jsi to řekla? On fakt dvakrát nekáže. Slyšel jsi, Roce. Dobrý den, dobrý den. Přejeme si, prosím. Máte mi rybuliček? Samozřejmě. Jeden? Jeden stačí. Jeden. Teď se jdeš se k tomu. Jsem zase nějak ujela, tak...